Tak se zase přesunu. Tentokrát to máme vycentrované do skříně, ale nevadí, vidíme přes ní. Tak kvůli hře Demeter si teďka nastavíme prostor tak, aby splňoval vlastně přesně to, co hra chce. Tady vidíme, že je nějaká kolizní zóna, která není přímo s tím stolem, ale jinak si myslím, že to krásně zmapovalo a jsem zvědavý, jaké to bude. O, teď zavibroval ten ovladač, to bylo příjemné. O, to je ona, naše hlavní postava. To je super, jak můžeme takto za ní dojít. Nevím, jestli můžu provést v tuto chvíli nějakou interakci, asi ne. Aha, button A or button B, teď jsem to zmáčkla. Přesně tak, a tady se s ní setkáme. Já jsem vůbec nečekal, že u té hry budu tak moc chodit. Myslím, že to bude spíš na stole, ale to je super, že to zmapovalo celý ten prostor. Tak, jednoduše Ačkem jsem skočil, Bčkem děláte útok. Takže přenesme sem. A teď přeletíme v pokoji na stůl. Jo, fakt, že jo, teď se to tady tak ukotvilo. A musíme se to prosekat pomocí Bčka, takže tady máme útok. Jasně. Zde. Já jsem skutečně rád, že čím dál víc vývojářů dělá tady ty hry do mixed reality. Je to také oživení a představa, že bych mohl hrát, dejme tomu, Moss, mě moc bavil, tak to v mixed reality, tak by to bylo super. Nicméně, teď jsem se tam nemohl dostat zpět jesničit. Tak tady skočím ještě sem. A teď to přeskočit v nějaký interval, když jsou dole, ano. Přesně tak. To samé zopakujeme zde. O, jsem docela blízko. A tady Bčkem to máme proto zničit. A možná budeme muset i lézt, tak uvidíme. Jo, sama se chytne, nemusíte žádné tlačítko mačkat. A tím pádem zde. A letíme zase někam jinam. Doufám, že se nenarodíme někde ve zdi. Tady ta kolizní zóna dobře zafungovala, že tady mi končí stěna, takže je to tak a vidíte, že to i jako jde z té stěny. Tak. Jsem si vzpomněl, že mám ještě jednu hru, kde pod vodou a sledujete to, jako byste byli někde v akvárku, v moři. Tak, teď mám dát Bčko. Z té hry, o které jsem teďka mluvil, tak taky udělám video. Jako, mám teďka dost titulů, které jsem úplně na kanále nezmínil. Já doufám, že se ten čas dostane k ním. Tak, a teďka Ačkem. A myslím si, že ona to dá dozadu, ten skok. Jo. Ani nemusíte dávat směr, prostě ono to provede automaticky. Aspoň jsem měl ten pocit. Tak teďka skočíme tam. Je to dlouhý skok. Rychle to projdu. Tak. A jsme zde. Můžu? Tady má, nebo tady má. Těch možností je víc. Buď to půjdu do tohoto symbolu, nebo tohoto. Ono to pak v té hře bude bez tak komplikovanější. Schválně, kam nás toto vezme. Tady vidíte i takové ty věci, co poletují. To opravdu není prach v mé místnosti, je to v té hře. A já nevím, jestli na to můžu už zautočit, na tu potvoru. Až se otočí, tak teď. Pojď dolů. Oh, shit! Tak to se nepovedlo. Znovu a lépe. Tak se skočíme. Já jsem dal Ačko místo Bčka. A jo. Možná bychom nemuseli být až tak agresivní, protože to byly zřejmě mírumilovní tvorové, téměř. I'm from Asteria, a planet quite far from here. We harness the crystal and it provides us with tremendous energy. Takže třetí krystal z 45. Nejsme daleko ve hře zatím. Ale je fajn, jak tady u toho můžu chodit. Nečekal jsem, že u skákačky ve VR budu muset chodit. Nebo Mixed Reality, abych byl přesnější. Přeskočím. O, to nám taky ubere, jo? Klidně bych si ještě chvilku poseděl, ale bojím se, že budu muset zase vstát. Ano, tak teď to máme v televizi. Dobré. Bčkem to rozbiju. Echo. I'm still unable to hear you. I hope you're all right in orbital station. Máme jeden krystal. Vylezem nahoru, ale až budeme moct. To jsem nechtěl, zmáčkal jsem Ačko, protože ona nechtěla mě přelézt a nebylo to správně. Trochu to vypadá jak u simíku, ty krystaly nahoření, ty zelené. Jo, teď už se to povedlo, to zničíme. A jo, musíme zmáčknout trigger a tak to zničit. Nebo přiložit, ano. It all began with a singularity. A dot in the fabric of the cosmos. Are you all right, pilot? You seemed frozen. That was weird. Jeden bychom měli, teď to tady vyskáču. Toto zabiju. A jinak se tu nahoře nic neukrývá. Jsem zabil to zvířátko možná úplně zbytečně. Ale to asi nevadí. Tím pádem já to slezu opatrně dolů, aby mě to moc neublížilo, ale jo. I z takové výšky vám to můžu ublížit. A tady budeme, au, na ty vodopády, teď se bouchnu o stůl za mnou. Toto. If you briefly press B, I strike. If you press and hold it for a while, I have a burst of devastating anger. And if you want me to dodge, that's with the left trigger. Útok můžeme udělat. Oh gosh, that one doesn't look too friendly. Tak jo, trochu nám ubrali, ale nemoc. Nicméně tady je ten teleport, který jsme se chtěli dostat. Znamená, někam zase přeletíme. Jo, tak teď jsme zde. Musím říct, že ta hra mě jistým způsobem baví, že u toho chodím. To jsem totiž žádnou takovou hru ještě nemusel skákačku hrát, abych u ní chodil. Nicméně mě mrzí ten trošku monotónní design, že furt ty levely vypadají zatím stejně. Doufám, že těch prostředí bude víc. A že nepocítí úplně jako zábavnost. Je skvělé, že to využívá nějak tu mixed reality. Ale je to tak zatím skoro všechno, co mě baví. Ta grafika není úplně nejlepší, jako stačí, ale pokud jste hráli Moss, tak to je úplně jiná liga. A tady mě trošku mrzí to, že i ty animace neprobíhají úplně nejlépe té postavy vaší. Tak, tady to musíme přeručkovat sem. Vzít si toto. A asi teleportem sem, protože tady se asi jen tak nedostanu a nevím, co bych to pak dělal, i kdybych se tam nějak dostal. Takže sem. A teď jsme úplně na podlaze. Tak ta hra s námi hezky tak cestuje. A tak, co kde je? Echo, I need your help. I can't accomplish this alone. Myslel jsem, že, jo, že to zmizí, přesně tak, jak se to zachovalo. Konečně nějaké nové herní prvky přichází. Tak, teď to zase tak asi zničíme. Aha, left trigger udělá toto. Že ona proskočí tím. Tady se potřebuji podívat, jak to vlastně je. Mně se zdá, že vy můžete nějakým způsobem, to jsem nechtěl, otáčet i těmi světy. psali v aktualizaci, že někomu to vadilo, že se nemohl někam podívat, což třeba já teďka tam moc nevidím, ale výsledku, když tam podívám, tak tam vidím. Oh shit, to mě hned zabije na první dobrou. Takže přes ten checkpoint. Někudy jinudy, že bych si měl dostat. No a prostě, když nevidíte za nějakou překážku, tak jste si to mohli otočit, ale tady ten pattern je podle mě nereálný, abych zvládl. Jo, možná bude stačit počkat tady, v tom meziprostoru. No jasně. To bylo lehké nakonec a buď půjdem sem, anebo to ještě zkusím vyskákat, ale možná bude stačit tady ten portál. Tak se zase přesunu. Tentokrát to máme vycentrované do skříně, ale nevadí, vidíme přes ní. No, tady se vidím, to je dobré v tom odraze. Au, akorát jsem se bouchl teď o ta dvířka. Skočit, skočit, tady, oh shit. Ona jak se nevyhoupne, já jsem zvyklý ze spousty her, že skokem se vyhoupnete a ona sem projede ta animace, tak zkrátka pak takovou blbou smrtí já umírám. Musím říct, že je to už trošku zábavnější než před 3 minutami. To jsou ty zlí, ale my si s nimi poradíme. Jo, je to mrtvé. Aha, my jsme to osvobodili. Tak pomocí toto dáme. Kdyby to bylo v té skříni, tak se tam asi nedostanu. Musel bych otevřít ta dvířka a tady má se tam dostat. O! Nicméně já si myslím, že jako ukázka to stačilo. Vidíme, že ten level je pořád jako stejný. Zkusíme jít ještě za tím zvířátkem, jestli bude v pohodě na nás, jo. Se tam ještě vrátím. Ne, nahoru ať jde. Teďka mám ten joystick nahoru a musíte joystickem dát dolů, abyste se dostali nahoru. To prostě v žádné hře jsem nezažil, takové ovládání. A ty recenze jsou v tuto chvíli 4,2 hvězdičky na Metastore, takže očekávám, že ta hra nebude úplně nejlepší. Líbí se mi to, že takto jako po celém pokojíčku se člověk hýbe, po celém bytě a pokojích, ale tím fakt rozporuplné pocity, ne? Já si to dohraju v klidu už mimo záznam. Hře se budu věnovat, protože mám v plánu natočit videa o hrách z Mixed Reality. Nebude tam chybět LEGO, Trackcraft, Ispart 2, Dimio a spousta dalších zajímavých titulů, včetně tohoto. Takže pokud mě ještě neodebíráte, můžete dát odběr, pokud mě odebíráte, tak mi napište, co by vás ještě zajímalo v Mixed Reality, který titul třeba bych tam měl doplnit. V tuto chvíli mám připravené tyto, co jsem tak z hlavy vyjmenoval, ale možná jsem si jenom na nějaký nevzpomněl. Tak jo, tak zase příště u nějakého dalšího videa z virtuální reality. Jsou hezká zvířátka. Zkusím ještě nějaké zabít. Oho. Skoro jak z Horizonu. No, tak to se povedlo a osvobodili jsme je. Paráda. Tak jo. O, a tady je taková mapa. Tak tady už konečně vidím, jak ty portály měly fungovat. Dobře.